lidi, já jsem Janika, vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft Pocket Edition. Teď chci právě udělat nějakou další sérii, akorát, že to bude ze Survival Games, teda z miniher, jsem se splet. A když tak na tu minihru budete mít odkaz v popisku videa. Co to máme? Jo, diamant! I nějaký pečený brambůrky si vezmeme, sekírku, tady to. Čepičku si nasadíme. Počkat, co máme na sobě? Jo, čepici už máme. Tak si vezmeme tady to. Jo, dobrý. Když tak bych pak, jak jsem už říkal, že spolupracuju s týmem One, tak bych pak klidně s někým tam natočil video. Budete mít na ně odkaz v popisku videa a oni mě zabili, sakra. Takže odznova, jak jsem říkal, bude to být v popisku videa na ně odkaz. A teď to zrovna dohrálo. Jo, jdu na ten taky. Jak to, když jsem se přihlašoval? Co to je? Já nejsem přihlášený. Tady to, já vidím se, tady. Sakra. Když jsem přihlášený, když jsem se přihlašoval. Tak já to střihnu a přihlásím se. No, jsem zpátky, udělal jsem to a jestli se vám v tom týmu One budou videa líbit, tak klidně jim dejte like, odběr, podle toho, jak se jim budou líbit, jak se vám budou líbit jejich videa. To jo. Jo, to je hlavní šéf z týmu One. Takže budou natáčet různý videa, já tam budu taky, uvidíte konečně můj ksicht. Dneska možná vyjde video, jak tam budeme točit nějaký vlog. A to zbývá už jenom minutu. Jo, jak jsem říkal už u minulého videa, že mám facebookovou stránku, teda nemám, ale teď si ji založím a tam budete mít různý, jakoby, jak jsem tam už říkal v minulém videu, tak tam budete mít různý věci, v kolik třeba bude začínat nějaký livestream a budeme spolu třeba moct pářit Minecraft. A chtěl jsem ještě udělat ještě jednu sérii. Jak máme sérii z Minecraftu v kreativu, tak bych chtěla se udělat i v survivalu. Tady ty série z těch miniher bych asi dělala takových jako vždycky 15 minut. Díl moc ne. A kolik ještě zbývá? Jo, už to jede. Poběžíme. Abych asi neběžel rovnou tam. Já bych běžel někam tamhle do prčic, protože je tady nějaký domeček, do kterého samozřejmě nepůjdeme, protože utíkáme. A scháníme čestky. Co to tamhle za most? Tam by něco asi mohlo být, ne? Když tak tady možná udělám nějaký timelapse. Jo, čestka, našel jsem čestku. Co v ní bude? Jo, taková základní výbava. Au. Zabil. Něco si oblíkneme na sebe. Jo, jsme oblečení, haha. Naše sekira nás vždycky obrání. A teda ochrání.
Nic tady není. Nikoho nevidím. Jo, ono se mi to nějak bude. Chtěl bych taky, jak jsem už několikrát říkal, spokoj si dělám studio, takže pak budou možná i nějaký, možná bych dělal i nějaký vlogy, protože já teď scháním nějakou kameru. Je čestka. Takže tak, kolik už točíme? 5 minut. Opa, co tady je? No, takový základní vybavení. Železná sekírka, super, boty, super. Tady to máme. Opa. Jsme nějak tak... Ještě chestplate. Jo, jsme nějak tak obrněný. Takže to by... Počkat, že nejsme na středu. My jsme na středu. Ne, to není střed. Já nevím, co to tady to vůbec je. Takže tady to vybereme. Ono je tady strašně moc čistek. Ne, tak není. Byla tady jenom jedna. Tady jede auto. No a cože tam jede auto? Já točím a teda miner. Zabiju tě, smrade! Zabiju tě! Zabiju tě! Nedám ti milost, kámo. Nedám ti. Já jsem ho chtěl zabít. On se bojí. Srap, on tady jenom proběh takovej ve full iron. Tady proběh, já jsem srap, já se bojím. Hele kámoši. Kamarádi. No kámoši budeme. Hele, čestka, kámo, čestka. Tak našli jsme si kamaráda, ne, to není čestka, nebo je tam čestka. Já mám bugy, takže to je hodně dobrý, že vidím čestky. No, tak to nejde. Kudy tam jenom vylíst. Hej, kámo, co tam je? Já to chci taky vidět. A nebo ho mám zabít? Co je tady? On tam nechal diamanty. Blázen. Teda diamant. To je jedno, co to je za pravěkýho člověka, který tady nechává diamanty. Ne. Ne. Když tak bych tady někdy s Adamem možná i točil minihry. Že... To je hlavní, já jsem to už říkal, to je hlavní šéf z týmu One, který to celý stříhá a natáčí a všechno možný. Zrovna u něj je dostavený úplně nový studio. Ale úplně nový studio. Když tak u mě bude jako někdy nějaký host, anebo já u něj. Jo, to spíš. Adam, ne, mlč, já točím. Co to tady vidíme? Nic nevidíme. Jo, čestku vidíme, haha. Který je... Nic moc. Jak to, že tady není crafting? Já potřebuju, kámo, crafting. Kde je střed? Střed je tam. Já potřebuju do středu, protože tam je crafting. Abych si vyrobil železný meč. Víte, tady konec mapy, jaký crafting. Ono mi to plete. Hele, tady je ten kámoš. Mám ho zabít nebo nemám? Nemám nebo mám? Nevím. Takže tady uděláme takovou, nevím, co uděláme, ale mám tady kamaráda a budeme točit asi ještě 5 minut maximálně a jinak nevím co. Já potřebuji ale na ten střed, abych si to udělal. Potřebuji na ten střed. A počkej, mám ty... letadlo. Ale mám železnou sekírku, tak ta by byla možná, že i taky dobrá. Na obranu.
Jo. No, tady jsou i železný jako meče, ale i diamantový. Normálně tady je i dia výbava, akorát, že já nemám tyčku. Hele, další bůk, tamhle. Aha, našel jsem střed, super. To je hodně obří. Je. Už jenom 4 minuty budeme natáčet. Nebo prostě až ta minihra skončí. Ne, já umřu. Já jsem neumřel. Super. Jo. Jdu si vzít sekiru. A jestli jste něco slyšeli, tak pardon. Takhle, co tady dostavíme. Nechám si dobít srdíčka. Snad je tady ten. Ať je tady crafting. Tady jsem teď ale byl. To není střed, ne. To není střed. A nebo je. Nevím. Tady jsem už dneska byl. To je nějaký divný. Když tak možná dneska vydám ještě 2 videa. Uvidím, jak se mi bude chtít. A omlouvám se, že jsem nedal tam facebookovou stránku. Já jsem na to zapomněl do minulého videa. Už bude konec. Rychle, na jízdce. Já jsem blbej! Tak to je hodně hustý. No tak to asi pro dnešek bude všechno. Buď ticho. Takže je. Ne. Pardon, já to asi vystřihnu. Optician. Jo. Takže, jestli se vám video líbilo, zanechte like. Jestli chcete podpořit, dejte odběr. Jestli máte nějaký nový nápad na nějaký moje videa, tak mi klidně napište do komentů a všechno, jak jsem říkal, budete mít v popisu videa. Tak čus.